Proč tu jsem? Odkud přicházím a kam jdu? Proč zrovna já a proč zrovna tady? Je to všechno náhoda. Třeba někdo zná odpověď. Promiňte, vy. Už jste si někdy položil otázku, kde jste se tu vlastně vzal? A co vy? Vy máte ale starosti. Kde na to mám vzít čas? A co ty? A dostanu bonbon? A vy? Hele, to neřeš. A ty? To si mě někdo nakreslil, ne, ty vole. A co vy? To je prosté. Narodil jsem se svým rodičům. Aha. A co oni? Ti zase svým rodičům a tak dále, až... Na úplný počátek. Tak. Přes opice až k první buňce. A nebo k Adamovi. Co, Adam? Jo, vy myslíte Adama a Evu, Bibli, rajskou zahradu, jablko s hadem, Boha. Tak to pardon. Pohádky před spaním tu poslouchat nehodlám. Já jsem vědec. Proč pohádky? Protože vím, že v té Bibli se píše, že Bůh stvořil člověka v jeho současné podobě, kdežto já vím, že jsem se do současné podoby vyvinul. Evoluce, pane! Ano? A jak to víte? Z hlediska vědy je to jediné možné vysvětlení. Na nadpřirozené síly věří jen děti a blázni. Říkáte věří. A není to, že jsme se vyvinuli také víra? No to máme pádné důkazy. A ty by mě právě zajímaly. Ale prosím. Už Charles Darwin popsal ve své knize O původu druhů, že člověk pochází ze zvířat, která vlivem okolí, působením takzvaného přirozeného výběru, mutovala a vyvíjela se k dokonalejším formám až k člověku. Zvířata jsou tedy našimi vzdálenými předky, takže můj velmi vzdálený pradědeček byl vlastně rybou. Jeho dětem se však za nějakou dobu podařilo dostat z vody na břeh. Už to nebyly ryby, ale obojživelníci. Časem se z jejich potomků stali plazi a pak savci. Pokud zbýval jen krůček od opic k člověku. Všechno to samozřejmě trvalo miliony let. Jak prosté. Chtěli jsme mluvit o důkazech. V zemi se nachází spousty skamenělin koster, neboli fosílí, pradávných zvířat, která byla našimi předky. Stačí je jen vykopat. Ano, v zemi je spousta skamenělin zvířat, ale některá vypadají podobně jako ta dnešní, jiná jsou jen leckdy větší. A nebo jsou tam zvířata, která už vyhynula, ale jak víme, že to byly naši předkové? Důkazem evoluce jsou takzvané přechodné články, skrze které se jeden druh vyvinul v jiný. Potvrzují, že člověk se vyvinul ze zvířat. Říkáte, že z ryb se stali obojživelníci? Ano, ale ne hned. Nýbrž za miliony let postupným vývojem. Po malých krůčcích. Podívejme se na to ještě jednou. Stop. Co pak je tohle? Právě přechodný článek. Napůl ryba, napůl obojživelník. Důkaz evoluce. A našli se? No, něco se našlo. Třeba toto je Acanthostega. A zde Tiktaalik. Našli se ale jen kusé úlomky, jejichž někdejší podoba může být dílem evoluční fantazie.
Každopádně nemělo by jich být nalezeno mnohem víc? Na to, kolik se ve skamenělinách nachází hotových druhů, je těch přechodných obrovský nepoměr. Je třeba ještě kopat! Od dob Darwina je tomu skoro 200 let. A archeologie je ještě starší obor. Není to divné, že se muzea netopí ve skamenělých mezičláncích? Já jsem optimista. Jednou budou. A jsme zase u víry. A co takový přechodný článek z plaza na ptáka? Máme nějaký zachovaný důkaz šupiny, která by se měnila v peří? Konkrétně toto tedy zrovna ne. Ale máme nádhernou ukázku vyhynulého Archaeopteryxe. Pokud vím, byl klasifikován současnými biology jako druh ptáka. A na jeho fosílii není vidět žádná proměna šupiny v peří. To jde u jedince těžko postřehnout. Vše probíhalo v nepatrných změnách miliony let. Něco mi tu ale nesedí. Říkal jste, že hnací silou evoluce je přirozený výběr? Ano, to znamená zákon přírody. Přežívá a vyvíjí se jen jedinec a jeho potomci, kteří jsou lépe přizpůsobeni okolí než ti ostatní. Jejich stavbu těla ovlivňuje jen to, co je pro ně prospěšné. A jak by bylo podle této teorie prospěšné takovému přechodnému článku z plaza na ptáka něco jako z části končetina a z části křídlo? Nestává se právě tato nehotová část těla protvora nevýhodou? Těžko by tento ptakoještěr unikal nepříteli, když létat ještě neuměl a utíkat po čtyřech už mu moc nešlo. Ideální kořist, nezdá se vám? Vidíte to moc černě. A pak, některé orgány a jejich správná funkce je pro určitá zvířata životně důležitá. Například netopír. Aby mohl správně létat a lovit potravu, potřebuje, aby byl jeho sonar plně funkční. Kdyby díky postupnému vývoji jen z části nefungoval, znamenalo by to pro něho smrt. Jedna vlaštovka ještě jaro nedělá. Jenže takových orgánů, které nejdou takto narušit, je mnoho. A pak je tu další otázka. Měla první ryba, která vylezla na souš, plíce nebo žábry? Jestliže měla žábry, pak by ve chvíli, kdy se dostala na souš, začala lapat po dechu a zahynula. Jestliže měla plíce, proč došlo k vývoji plic pod vodou, když je k ničemu nepotřebovala? Vývoj. Postupný vývoj. A miliardy let? A nyní zásadní otázka. Podle vás evoluce stále probíhá? Ano, kdo by ji zastavil? Přirozený výběr ji žene stále dál a dál. A shodneme se na tom, že tu dnes žije obrovské množství zvířat. Ryb, obojživelníků, plazů, savců, ptáků. To ano. Když ale tvrdíte, že se všichni do současného stavu vyvinuli, a hlavně stále se vyvíjejí dál. Jak to, že tu kolem nás dnes a denně nevidíme spousty živých mezičlánků, které by byly chodícím důkazem evoluce? Pokud si evoluce nevzala dovolenou, tak proč kromě ryb a obojživelníků neplavou v řekách poloryby, poloobojživelníci? Proč v parcích nekrmíme kromě ptáků i poloptáky poloještěry? A když se chodíme do zoo dívat na orangutany či šimpanze, proč tu s námi nežijí i poloopice, pololidé? No. Nebude to proto, že žádná síla ani evoluce nemůže přestoupit přírodní zákony ohraničitelnosti druhu, ze kterých vyplývá, že ryby rodily, rodí a budou rodit zase jen ryby? Obojživelníci, obojživelníky, ptáci, ptáky. Savci, savce. A lidé, lidi? No snad si nemyslíte, že mě tím přesvědčíte, že to tu stvořil ten váš Bůh. Sám zvažte, co je pravděbližší. Evoluce se svými důkazy o vývinu živočichů?
Nebo Bible, která tvrdí, že vše živé bylo stvořeno již rozdělené do jednotlivých typů, jejichž genetické hranice jsou nepřekročitelné žádnou mutací ani přírodním výběrem. A stejně tak, že člověk je specifická bytost, která se nevyvinula z žádné opice, ale byla stvořena někým, kdo je nad všemi přírodními zákony, a to proto, že je jejich autorem. Tomu vážně věříte? No, přijde mi to mnohem pravděpodobnější než vaše víra v evoluci.